Krásný dobrý den, mě jmenuji Dominika Pašková a jsem současnou manažerkou Perfect World, jazykovky se srdcem. Moc vás vítám u svého dalšího anglického videa. Dnes se spolu podíváme na takzvané anglické question tags. Question tags znamená česky tázací dovětky. A je to docela zajímavé slovo, protože slovo tag znamená něco jako cedulka a question je otázka, takže to si můžete představit jako takovou cedulku za otázkou. Tázací dovětek odpovídá takovému tomu českému že, nebo ne, pravda, viď. Jako například, když řeknete, ty seš doma, viď, nebo a ona má vždycky pravdu, co? Tak tohle, to viď, to co a jiná třeba slova, která používáme, jsou takzvané anglické question tags, tedy vlastně doslova cedulky za tou otázkou, což docela dává smysl. A tyto tázací dovětky se v angličtině tvoří trošku jinak než v češtině. My tady často říkáme takovéto slovo jako viď, co, není liž pravda a tak podobně, ale angličtina toto tvoří úplně jinak. Žádné takové jakoby vyloženě viď nebo co nemá. A my se podíváme na to, jak se vlastně přesně tedy v angličtině ten tázací dovětek tvoří. Pojďme na to. První příkladová věta zní She's at work, isn't she? She's at work, isn't she? Znamená, ona je v práci, že jo? Takže she's at work je jasný, to je normálně kladná věta, kdy říkám, že ona je v práci. A tady vytvořím tázací dovětek, kdy vezmu pomocné sloveso z té první věty, což je tady v té větě is, a dám ho do druhého, respektive otočím ho do záporu. Takže pokud je tato věta kladná, tak zde to musí být záporné. Takže když řeknu, ona je v práci, což pak to není pravda, tak řeknu, she is at work, isn't she? Kdyby to bylo naopak a říkala jsem, ona není v práci, co? Tak to řeknu přesně naopak, takže bych řekla, she isn't at work, is she? Takže jednoduše to vlastně jenom vždycky, jakoby ta druhá strana tam je, buď ten zápor, nebo ten klad. A tvořím to tedy vždycky od toho slovesa, které je tím pomocným slovesem té věty. Jiná věta, jiný příklad může být You have sent it, haven't you? You have sent it, haven't you? Znamená, ty jsi to poslal, co? Nebo ty jsi to poslal, nebo ne? Něco takového v češtině. Takže you have sent it je věta v předpřítomném čase, kdy říkám, ty jsi to poslal a tady říkám, nebo ne? Což? Něco takového, viď? A říkám zase, vemu si to pomocné sloveso, které v tomto případě je sloveso have, a dám ho do záporu. Takže to řeknu takhle. Takže řeknu, you have sent it, haven't you? Ty jsi to poslal, že jo? Kdybych chtěla říct, ty jsi to neposlal, co? Tak řeknu, you haven't sent it, have you? Takže zase jenom otočím jakoby tam ty slova. You haven't sent it, have you? By bylo, ty jsi to neposlal, co? Fajn, další věta je, they should arrive too, shouldn't they? They should arrive too, shouldn't they? Znamená, oni by taky měli dorazit, že jo? Oni by taky měli dorazit, že jo? Takže they should arrive too. Should je zde pomocné sloveso, takže ho vezmu a dám ho zde do záporu. Shouldn't they? Oni by taky měli dorazit, že jo? A kdybych chtěla říct, oni taky nemají dorazit, co? Tak řeknu they should, nebo... OK, můžem to říct. Kdybych chtěla říct, že oni taky nemají dorazit, třeba jako někdo jiný, tak bych řekla they shouldn't arrive either. Either je totiž anglické taky ne. Takže they shouldn't arrive either, should they? Zase bych to otočila. Takže zde je klad a zde je zápor, či případně to vždycky může být i naopak. Tak, a ještě tady máme jednu větu a ta zní The teacher corrects it, doesn't she? The teacher corrects it, doesn't she? Znamená, učitelka to opravuje, že jo? Obecně myšleno, jo, že odevzdáme úkol a já říkám, ta učitelka to opravuje, že jo? Jakoby dělá to, že nám pak posílá ty opravy. Takže the teacher corrects it, doesn't she? Tak, zde si můžete všimnout, že musíte skutečně brát pomocné sloveso. Zde žádné pomocné sloveso není, to je kladná věta. A já vím, že pomocné sloveso pro přítomný prostý čas je sloveso do. Proto zde použiji sloveso do, ale nejenom do, ale does, protože je to ten učitel nebo ta učitelka. Takže úplně správně to bude the teacher corrects it, doesn't she? Protože vezmu to does a dám ho ještě do záporu. Česky to znamená, učitelka to opravuje, že jo? Tak, a toto je to, jak se tvoří tázací dovětky. Není na tom vůbec nic těžkého. A jediné jsou takové dvě docela důležité výjimky, které byste určitě u tázacích dovětků měli vědět. První výjimkou je první osoba, kdy používám sloveso být a říkám I'm clever, aren't I? Česky jakoby chci říct, jsem chytrá, že jo?
Jo, třeba nevím, nějak se chci vysahovat, nebo něco chci říct, že o sobě, nebo se třeba chci zeptat, to mi to sluší, co? Nebo jsem hezká, že jo? Nebo jsem chytrá, že jo? Tak, česky z toho, co jsme si teďkonc tady řekli, bychom asi vydedukovali, že to nejspíš bude jako I'm clever, am I not? Že takhle to udělám. Am I not se jako dovětek nikdy nepoužívá a místo toho se používá dovětek druhé osoby, tedy ten tvar toho slovesa aren't, který normálně patří k druhé osobě jako k tomu slovu ty, ale skutečně zde je to správný tázací dovětek. Takže já správně řeknu I'm clever, aren't I? A to znamená, já jsem chytrá, že jo? A nebo je taky docela důležitá tato osoba, kdy říkám A nebo je taky docela důležitá tato věta, kdy říkám rozkaz a říkám někomu do it now, will you? Takže říkám rozkaz, že udělej to teď, jo? Takže do it now, will you? Will you používám tehdy, pokud mám rozkaz a chci někomu jakoby říct udělej to teď a použiju budoucnost, což je něco jako uděláš to, že jo? Takže česky bychom asi řekli jako udělej to teď, jasný? Do it now, will you? Takže tak to je to. Tak to je to u rozkazu. Takže to jsou takové dvě výjimky. A ještě jednou, I'm clever, aren't I? Jsem chytrá, co? A do it now, will you? A udělej to teď, jasný? Tak jo, tak toto jsou všechny tázací dovětky, které tak nějak v angličtině můžete potkat. Samozřejmě jich je jakoby mnohem víc, protože záleží, jaké máte přesně způsobové, jaké máte přesně pomocné sloveso v té první větě, ale vždycky musíte najít to pomocné sloveso a dát ho do té druhé věty, a to buď v záporu nebo vkladu, podle toho, v jaké větě nebo v jakém tvaru se vyskytuje v té větě první. Tak doufám, že je to teďkonc jasné a že se vám to už nebude nějak plést. Mějte se moc hezky a já se budu těšit u svého dalšího videa. Na viděnou!